powie zrcadło, kdo w zemi zvýší, je ze všech nejhezčí a nejkrásnější. Divo, paní má, že ti to řekne, občas však někdo se přece jen lekne. Musím říct popravdě, že se nejtěžší, Sněhurka ze všech je nejkrásnější. Co je ti zrcadlo, ty máš snad poruchu, musím hned zahubit nezdárnou divuchu. Vidí se děvenko dál podle vody, dostala jsem velkou chuť na jahody. Pošlu ji do lesa, ať si tam chcípne a mému trvenství naděje svítne. Nemusíš, maminko, o mě teď bát se, slibuji, dodržím bezpečnost práce, jak jsi mě učila. Práci se štítem, maskou a pláštěnkou, chránit se před izervitem. Na nic ti nebude tvá nová helma, za každým stromem tam číhává čelma. Konečně z domova, já jsem tak ráda, na mechu srovnám si svá něžná záda. Je tady příjemně, zatím si sednu, já hodím na teše, koupím tak stésku. Jde za sebou, se patří si jdou, dávají se vládě, cestou na cestou, kufry nemají, cestu neznají, jen lopaty chrupáče a vesele si zpívají.
jsem spocené tělo, do pasu, do mechu odložil tělo. Koho to posláme, kdo to mohl tušit? Začalo mi srdéčko rychleji bušit. Teď se mi úplně zamlžila čočka. Řeknu vám, pánové, no to je kočka. Pro šťurých povyků, pro kousek krásy. Dobře se podívej, jaký má vlasy. Čujte, bráškové, oula, oula. Zdá se, že je na vás přes příliš dlouhá. To znamená, sotva já klesnu, peníze na kostel, byla jsem ve snu. Snad ještě si nebo mě zraky čání, jako by mužici malí ze stály. Co tady přede mnou, blbnete kluci? Oni jak nemůžou nout patříče. To pak tu hledáte překrásná slečnost, může se pro vás být nebezpečno. Mastecha doufala, že se zase ztratí, zase mi povede, jestli se vrátím. Poslyšte, bráškové, jsme kus a kůže, například kuchařku dělat nám může. Polévky od knora už se mi hnusí, vrtíčky novako vždycky mě dusí. Domácí stravou rádi pustem se sytit, Řekou mi tady se nedáme učinit. Hromy a blesky už 4 dní leje, sněhurka jistě už někde